Tady je Rajniš, já vás srdečně vítám u Spleše, u věžby z Ingoustu a magických olejů. Já si tady otevřu magický Ingoust, který už je vlastně směsící různých magických olejů a Ingoustu. A mrkneme na to, co nám vlastně zobrazí. Rozlinula se tady nádherná vůně. Tak, první, co tady začínám vnímat, je tady ten obrazec, který se nám tady roztahuje. Je to jako ponožka, která se natahuje, ale abych pravdu řekl, spíš než ta ponožka, mi to připomíná nějaké kosti, které se protahují. Jako kdyby před námi byla nějaká fáze, která není úplně příjemná, protože vlastně jsou nám natahovány kosti. Vnímám to jako duchovní proces. Vnímám tady vzduchové kapsy, které jsou obsaženy v té kosti. A vlastně mi chodí, že to natahování, které tady probíhá, je bolestivé právě kvůli těm vzduchovým kapsám v té kosti. Zároveň mi to trošičku připadá jako dámská noha v botě na podpatku. A ta dámská noha má jako nějaké bolavé části. U někoho je to tadyhle holeň, u někoho jsou to tadyhle nějaké modřiny, otlačeniny, u někoho jsou tohleto vlastně křečové žíly. Když se tady zobrazuje nejenom ta duchovní část, to, co prožíváme, ale i ta fyzická, která vychází z bot, které nosíme. A jak je vidět, tak podpatek nám teď tady úplně mizí, úplně se jako vypařuje. A vlastně jako kdyby byla chvíle sundat ty podpatky vysoký a vrátit se jako k přirozené jako chůzi pro toho člověka. Tak to je to první poselství, které mi tady přišlo. Ještě si chvilinku počkám. Čekáme, jak se obrazec promění. Teď mi přijde, že se tady ta noha proměňuje v dlouhý krk a hlavu plameňáka. Může to být poselství třeba ku příkladu pro toho, kdo používá tarot Alenky v říši divů. Protože tam jsou místo holí právě plameňáci. Aspoň tuším, že je to místo holí. Už jsem je dlouho neviděl. Zároveň to může být poselství pro ty, který jejichž duchovním průvodcem v zvířecí říši je právě plameňák. No a teď mi tady vyloženě z toho vychází žička. Žička, která je menší vzhledem k tomu, co jíme, proto abychom jedli pomaleji, abychom jedli vědoměji, abychom se spojili s přítomným okamžikem, aby to, že jíme, bylo meditativní, aby to nebylo žádné hltání. Tak rozvíříme. Tak a teď už se budu dívat ne do zcela tak zřetelných vrstev toho magického oleje s Ingoustem, které nejsou vidět tady na kameře, ale jsou vidět z mého úhlu pohledu. Tak já si tam s dovolením nacítím ty jednotlivé vrstvy. Jinak mi vlastně ta hladina přijde teď konzistentní. I v těch obrazcích, které se tady zobrazují z mého úhlu pohledu, tedy že ty informace, které nám tady vyplynuly, nejsou
tak zásadní, že je to spíš inspirace pro nějakou změnu. Rozhodně nemají za úkol jako výrazně měnit ten život, ale podíváme se na lásku. Vy jste mohli zahlédnout tady ten jev, kdy se tady ta kapka oleje jako kdyby rozpouštěla, ale ona vlastně dělala prostor kolem sebe, ale vytvořila i menší, které zase nejsou vidět na kameře. A ve vztažitosti k těmto skvrnám mi chodí říct, že je tu tendence se až jakoby příliš rozplývat před milovanou osobou, až příliš jít do té pozice, že toho druhého jakoby svádíme svou roztomilostí, svou náklonností, svou něžností. Že teď by bylo fajn zůstat vlastně v takovém jako odstupu, jo, v tom, k tomu člověku. Neříkám házet nevšímáka, to ne, ale nebýt tam přepjatě, jako svůdní přepjatě roztomilý za účelem svádění. Protože pokud to uděláme, tak se tam ještě vyrojí nějací další lidé, kteří potom zamotají mými city a já se ztratím. Já se ztratím v tom, koho vlastně chci, kdo mě vlastně ve skutečnosti zajímá. A teď, když o tom hovořím, tak se vlastně ty flíčky vzdalují. Takže skutečně významnější, nebo významnější, ano, významnější bude, pokud zůstanete v tom odstupu, protože k vám přistoupí jenom právě ti, kteří s vámi rezonují a ne tolik s vašimi manipulativními technikami svádění, ale s vámi samotnými. Vytáhnu tady ještě karty z her o trůny. Chodí mi tři. Vyberte si kupičku, která náleží vám a uvidíme, jaké tam jsou dodatečné poselství. Tak první, Viserys Targaryen. Až budou sepisovat historii mé vlády, drahá sestro, řeknou, že to všechno začalo dnešního večera. Tak to je poselství pro ty, kteří si vybrali tu první kartu. Druhá. Na vláci si čern, tato karta nám už tady jednou padla v jiných pořadech. Svěřuji svůj život a čest noční hlídce pro tuto noc a pro všechny noci, které přijdou. Což je z přísahy noční hlídky. Takže karta ochrany. A třetí, stavební příkazy. Království. Tady je hodně důležité, že se jedná o stavební proces. Že tady jde o nějaké určování stavebních procesů. Tak jo. Ještě se podívám jednou, jestli něco nového je tady v té hladině. Ne, přijde mi, že je to teď v naprostém klidu. Takže jenom střebejte ty informace tady z těch kartiček. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.